Úvodní písnička druhé poloviny programu to byla písnička s textem Lana Dufka, natočená na deskách Panton Zlatý zvony. Jednou, to už je velmi dávno, to bylo někdy na jaře, takový podivný, ošklivý, sychravý, mokrý, nevlídný, deštivý den. Snad to bylo o Velikonocích, Velký pátek, Bílá sobota, Železná neděle. Ne! To bylo v úterý, úterý. Pane Nárožný. Podle té sběrny přece. Bylo to v úterý, protože když jsem se s Antonínem sešel ve sběrně, oba jsme nesli kosti a ty se v Praze vykupují vždycky v úterý. Věřte nebo nevěřte, když začne smůla ráno, tak se vás nepustí do večera. Vydržela samozřejmě celý den, protože ve sběrně došly losy. Já jsem nedostal, Antonín nedostal, i to finanční vyrovnání nebylo nejvalnější, protože lidské kosti bylo třeba přetřídit. Ty se zase berou ve středu. Ty se berou ve středu a jak ta smůla, ta chándra, ten splín, to všechno na nás tak nějak padlo a my jsme z té ošklivý, mokrý ohrady vycházeli ven. Jo, tam byl takový, tam byl, to byla černá ta ohrada, tam byl takový výkop, že jo? Tam byl výkop, no. Přes to můstek. Neosvětlený. No, neosvětlený. Já tam málem spadl. Zábradlí bylo příliš vysoko, ano. A jak jsme to tak přešli, tam se... No, tam byla hromada něčeho, mour nebo brigety, že jo? Nebo brigety. Tam jste málem spadl vy zase. Tak, tam byla nějaká plechovka. Pak armatury. Armatury. Prostě kamna tam byly. Kluky. Naproti přes ulici byl nějaký krámek, koželužna nebo něco takového. Ne, to byl okrsek. Okrsek jo. Je pak koželužna, okrsek a tam byl... Tam ležely ještě nějaký hádry nebo co, no. Pak nějaký brožury nebo no, co. Tam stalo auto na špalkách takhle, že jo, bez kol. Tam bylo auto bez kol na špalkách úplně, to byl snad Ford Eiffel nebo co, no nějaká rachotina stará. A tam jsme se zastavili, Antonín položil kufr s tetou a začal mi vykládat tento příběh.